Lidi, já vás vítám u mýho takového třetího videa správně, ale dá se to počítat jako první video, protože je to takový první video, taky jako normální. Jako buď to nejsou taky ty prostě, buď to nejsou prostě taky ty klipy, nebo prostě sestříhaný videa z longboardu a takový, ale je to třetí a takový první video prostě jako celkově. Doufám, že to chápete. A na mém kanále tak budou prostě, tak já tady budu točit vlogy, pokémony, jak Pokémon Go, Pokémon kartičky a takové věci. A dneska taky video o pokémonech. A budou to, jak jsem říkal, vlogy, pokémoni, hry nějaký, někdy. A prostě všechno, co si dokážete představit. A my už můžeme jít rovnou na to a budu rád, když se nechete tady na tom kanále like a odběr, popřípadě zvoneček, a my se můžeme vrhnout do toho videa. Dneska to bude z mojeho alba pokémony, prostě všechny moje pokémony z mojeho alba, a my se to rovnou můžeme jít představit. Takže jdeme na to. Takže jo, my se teda na to už rovnou můžeme pustit, a teda taky vypadá moje album, tady celeby a takový. A my se do toho můžeme rovnou pustit. Takže tady mám takový ty vzácnější pokémony, jako třeba tady Galarian Darmanitan Véčko. Můžeme se podívat. Třeba takhle, já ho mám v obalu. Takhle se můžeme podívat. Jo, jestli se to teda zaostří. Prostě takhle vypadá, no, Holorbars, nebo já nevím, jak se tomu říká, prostě VMAXko. Takže takhle, dáme se ho znovu do obalu, šup, tak. Tady třeba Reshirama GXko, tady jak vidíte Reshirama GXko, no. Vorsalina GXko, tady Onyx, tady jsou potom z první 150 a z 190, prostě z roku 1000, ty starý pokémony, tady to má hodně velkou hodnotu, jako ne nějak úplně extra, ale taky není nějaký špatný, prostě Charmander. Jo, je docela v dobrém stavu, takže myslím, že bude mít nějakou hodnotu. Takže takhle. Mám tady Onyxe, Trainera, žeton. Tak, tady to jsou takový z těch vzácnějších Pokémonů a my už se můžeme vrhnout na ty, prostě takový ty normální Pokémony. Takhle si to sem dá, abyste to dobře viděli. Takhle. Takto. Tak, doufám, že to dobře vidíte. A my se na to můžeme vrhnout. Takže tady tak máme Tangelu, Parase, taky normální Kakuna, Ninja, takový. Prostě já to mám podle travnatých těch, tak je to nějak vypadá. Prostě ty vegetariáni, tady ještě kousek, ještě tady kousek těch Metapod, Execute a takový, další Paras a takový. Potom už se tady vrhneme na ty ohnivý pokémony, a tady třeba Litten, Torchic, Vorsalina, já nevím, jak se to čte, a tady tu, tak mám Holo, tady, GXko, tak tu mám, přesně tady tuhle. A tak. A ještě slyšeli jste o tom, já jsem teďka si chtěla koupit další jako pokémony. A oni prý jsou všude vyprodaný, ale jakože úplně všude. My jsme byli jako skoro úplně všude a jako oni jsou jako úplně jako totálně víc vyprodaný. A prý, že to je tím, že prostě lidi i jako dospělí prostě lidi, tak zjistili, že to má nějakou hodnotu. A začali se to kupovat taky a úplně to jako totálně šíleně vykoupili. Tak bude to nevím, kde to bude na skladnění, ale doufám, že
už brzo, protože si natočím s váma ještě video o Pokémonech, otevíračku, takže určitě myslím, že tady ten měsíc, jestli to stihneme, tak určitě otevíračku uděláme. Takže můžete se na něco těšit. A my pokračujeme. Takže tady máme ještě něco z těch ohnivých. Další torček, takový larveta, tak a takhle. Potom už tady se vrhneme na ty vodní pokémony. Tady dalších 190 pokémon, nebo prostě já nevím, jak se to jmenuje. Prostě starý pokémon, Mr. Mime, takový. Další vodní pokémon, další třeba Mr. Mime, Poliv, neumím to číst, Vanillish, Darumaka, ne, Vanillish, další, Magikarp a takový. Tady ten je taky z první 150, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Omlouvám se, jako když něco budu číst špatně, protože jako já nejsem v tom nějaký jako profík, takže můžeme se vrhnout dál. Tady mám všechny energie, tady to je z roku 2016, je trošičku starší. Nevím, tady zelená energie, prostě travnatá, ohnivá, modrá, prostě vodní, elektrická, psychická, bojová, černá, železná, takový. Teď se tady můžeme vrhnout tady na ty takový ty tmavý, černý, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Sandil, Nikki, tady ten, nevím, jak se to jmenuje, tady tenhle ten moc neumím číst, tady tenhle ten, když se koukneme, tady tenhle ten Pokémon, tak mám úplně stejnýho, tady, jo, jsou stejný, tady ten jako už je dost poškozený, když se koukneme, tady, ty rohy a takový. Ale jinak jsou stejný Pokémon, no, jen tak jako zajímavost. Vrátíme se na tu stránku, kde jsme byli, kde to je. Tak, tady, vrátíme ho tam. Šup. A můžeme se vrhnout další, tady jsou ty holo karty, nebo vidíte tady, třeba tady holo a takový, se koukneme. Tady další holo, Vanillish, Minikube, to je můj strašně moc oblíbený Pokémon, to je můj první, to je můj nejoblíbenější Pokémon, Minikube, takový prostě roztomilej. A tak, tady máme ještě další lesklý, si myslím, tady to končí, a tady začínáme železnýma. Takže dvakrát Duglet, třikrát Duglet, a tak dále, Skytee. No, a tak. Takže, vrhneme se na další stránku. Snorlax. Takový další Skytee. Tady to je Evolve Team. Evolve jako Duglot. Tady máme nějaký psychický Pokémon. Slowky. Tak, Koffing. Nevím, takový Pokémon je. Natu, Snubbull dvakrát, Golet, no a tak. Já to jako nečtu celý, jako všechny Pokémony, protože bychom tady byli do nekonečna. To Mňau dvakrát Mňau, takový. Elektrabas, Miri, Ovečka, Larvetar, omlouvám se za ty přeřeky. Machok, Electrodude, Miri, Larvetar, Onix, Meditar, Barbora a tak. Potom máme tady další Meditar a dvakrát Meditar. Tady to nevím, jak se čte, to je Digby, já fakt nevím. A my už se vyhrneme na poslední a konečnou stránku. Takže tady nějaký prostě ty, prostě nějaký ty trenéři a takový. A tady máme poslední stránku a to jsou takový ty zbytečnosti, trenéři a takový tady.
TCG ta do hry a takový. A taky vypadá teda moje album. Taky vypadá moje album. Tak. No a to teda byl konec videa. A doufám, že se vám video líbilo. Bylo to takový nudnější video, jako do slova smyslu. A tak. A budu rád, když tady zanecháte like a odběr na tomhle kanále a budu se těšit u dalších videí. A můžete se určitě těšit na prostě otevírání Pokémonů. Bude ještě Pokémon Go a takový další videa. A já se budu těšit u dalších videí a zatím čau. I wanna be a slave, I wanna be a master, I wanna make your heartbeat run like